Pan Jan Sedlák je ze společnosti i4 Wi-Fi, která na český trh dodává elektrické pohony kol EV Bike. Dobrý den. Dobrý den. To znamená, mám nějaké své oblíbené kolo a chtěl bych ho elektrifikovat. Možná jsem trošku zlenivěl, vy mi poradíte, vy mi pomůžete, je to tak? Je to tak. Mnoho lidí má elektrické kolo, teda má normální kolo a chtělo by mít kolo elektrické. A co s tím? Jedna z možností je to původní kolo přestavit na kolo elektrické pomocí kompletu, které dodáváme. Vy máte velmi širokou škálu v té nabídce. Jak je to s tím vlastním motorem, s umístěním jeho? Jsou zásadně tři možnosti. Ten motor lze umístit buď do předního kola nebo do zadního kola. A jako novinka je středový pohon, kde ten motor je umístěn přímo u pedálu a pomáhá při šlapání. To znamená, nepomáháme vzadu nebo vepředu a ten krouťák tam jde přímo od těch klik. Přesně tak. Všechny tyhle typy pohonů, bez ohledu na to, jestli je to vepředu nebo vzadu, nebo jestli je to uprostřed, tak mají pedálový asistent. To znamená, oni snímají pohyb pedálu a když šlapeme, tak pomáhají při tom šlapání. Kromě toho jsem viděl, že máte i variantu vlastně, že lze přepnout na akcelerátor, to znamená, že si ovládáte takzvaně plynovou rukojetí ten motor. Tak dá se říct, že pokud člověk chce jezdit někde ve volném terénu, tak může využít tady tohodlen z toho způsobu ovládání, kdy má akcelerátor a tím, že přidá ten akcelerátor, tak se ta sada nebo ten motor uvede do pohybu. Přirozeně, že to může kombinovat, to znamená, že pokud jede a chce mít příšlap, bude mít příšlap, to funguje tak, jako vidíme to zde, že když začne šlapat, tak se uvede do pohybu ten motor, který mu pomáhá a v případě, pokud chce na těch komunikacích mimo veřejné komunikace, tak může používat i tady ten asistent ruční, ten akcelerátor. Co všechno ta sada kompletně obsahuje? Tak ta sada se skládá ze dvou nejzákladnějších částí a to je motor a baterie. Ještě je tam k tomu motoru regulátor, to znamená, pokud zákazník se rozhodne, tak musí udělat rozhodnutí, zda chce tedy sadu, která bude vepředu nebo vzadu nebo středová, potom k tomu dostane regulátor a potom baterii. Baterie určuje ten celkový dojezd. Kolik můžeme očekávat nabíjecích cyklů, výdržnost od té baterie? Všechny baterie, které uvádíme na trh, jsou založeny na principu litiových baterií. Tam je velká výhoda v tom, že životnost takovéto baterie je 800 až 1000 cyklů, tím se myslí plné cykly. To znamená, že v praxi je ta životnost několik let, třeba 5-6 let a málo kdo jede, udělá plný cyklus. Většinou ujede nějakou část, přijede domů a zase dobíjí. Takže pak ta životnost té baterie je v řádu několika let. Dá se nějak kvantifikovat třeba průměrný dojezd s asistovaným šlapáním na jedno nabití? Tak je to vždycky individuální. Za prvé záleží na váze toho člověka. Je rozdíl, jestli jede nějaká slečna, která váží 50 kg, nebo nějaký pán, který váží 120. Druhá věc je terén. Jestli jede po rovině, nebo jestli bude jezdit někde v kopcích, nebo dokonce v nějakém terénu, kde je třeba tráva a klade to velký odpor. Ale při tom běžném pojíždění po komunikacích, tak ten dojezd s touto baterkou s příšlapem se pohybuje někde mezi 40 až 80 kilometry, což bohatě stačí na nějaký celodenní výlet a v podstatě člověk není unaven, není spocen, protože mu ta energie z té baterie hodně pomohla. No a podle posledních průzkumů je to nejrychlejší a nejlevnější doprava po městech. Určitě, je to dané tím, že tady tato baterie, když ji nabíjíte, tak jedno nabití vás vyjde na nějaké 2 nebo 3 koruny a když ujedete 80 kilometrů, tak zkrátka 80 kilometrů za 2 koruny to ani MHD vám nenabídne nebo nikdo. Předpokládejme, že český cyklista je také šikovný kutil a dokáže si to třeba některý instalovat sám. Jste schopni zajistit i montáž té sady? Z toho v podstatě takového toho kutilství vychází tady ta myšlenka té sady. To znamená, jsou dvě možnosti. Buď si to ten, kdo o to má zájem, může přestavit sám, je to poměrně jednoduché, vymění to kolo, namontuje baterii, umístí regulátor. Ale pokud nechce, tak máme síť partnerů, kteří jsou vyškoleni na to, aby to namontovali. To znamená, přijedete se svým původním kolem k partnerovi, domluvíte se na komponentech, které chcete, a následně on vám provede montáž a za několik málo dní odjíždíte s kolem, které je již elektrické.
Kde se mohou případní zájemci prohlédnout fyzicky ta vaše zařízení? Tak fyzicky prohlédnout je nejlepší u těch našich partnerů, protože ty tam mají předváděcí kola, kde člověk vidí a zároveň si tam může třeba i vybrat nějaké kolo, které chce představit. Dále je možné navštívit naše webové stránky evbike.cz, kde jsou fotografie mnoha přestaveb, a potom máme kamennou prodejnu tady v Praze 10, kde je možné přijít a podívat se na ta kola a teda na ty pohonné komponenty a případně rovnou zakoupit a odebrat. Tak já vám děkuji za rozhovor a přeji, ať se v té elektrifikaci cyklistiky daří. Já vám děkuji a doufám, že i vy budete jezdit na elektrickém kole EV Bike.